Čau, tak vás zdravím u třetího dílu Let's Play Spoldy 7. Minule jsme se nedostali tak daleko, takže máme hodně co dohánět, musíme trošku do toho šlápnout, protože si koukal, že už spousta lidí to má dohraný, i různý jako Let's Playeři a takhle, takže let's go! Tak, skončili jsme před Versáčkem a sem nám dojela Monika, že jo, tím autem naposledy z té předchozí lokace a teď musíme Monču najít. Tak, tady je věcí, no tak jdeme postupně, takže lavička. Tak co pak nám výrovci nechali tady? Předtím žvejka, teď bonbon. Bonbonek, tak tady si asi potom jako pokecáme s holkama, nejdřív to prozkoumáme. Koš na se... Koš na psí exkrementy. Nikdy jsem nepochopil, proč je ta díra tak vysoko od země. Pro větší plemena ještě dobrý, ale malí ratlíci musí při kadění dělat stojku. Jako musím říct, že tohle vám fakt nezávidím, vy co máte psy, protože... Pejsek, vypadá nějak nedůvěřivě. Nechtěl bych to sbírat, takhle. My máme kočky, to je prostě super, že ta se dojde na záchod. Ještě ke všemu, když jako na ten záchod si dojít nemůže, tak je to vyloženě nervózní, protože jsou tak čistotní, že se jako nedovede představit, že by se jako vykadila někde jinde, takže kačka v tomhle vyhrává. Tak, cedule. Dnes večer velká módní přehlídka, jen pro zvané. A tady máme holoubka. Koukám, ten doletěl z předchozí lokace. Dnes večer Ok, jen pro zvané, to my asi nejsme, předpokládám. Ne, znovu se už v odpadcích prohrabovat nebudu. Maximálně vemu tenhle starý volisalej tenisák, ale víc už nic. Ani třeba, že bys tam jako pošťoural třeba tyčí, co takhle? Ne, dobře. Tak co ještě jsme tady naprosto... A okýnko, hele. Otevřený okno. Tam vyšpláme, ne? Vyřešeno. Aha. Řeznictví Mojmír Špejlík na prodej. Tak, no a tak asi jdeme teda kecat, to vypadá. No tak jdeme kecat, tak co holky? Není to ta slavná modelka Naomi Campbell? Dává těm holkám pěkně do těla. Vypadá celkem vrážně, radši ji nebudu opruzovat. Naomi Campbell. Radši ne, dokud je má v moci ta krotitelka, nebudu to zkoušet. Ok, a co ten kazeťák, nejde, vypnou, nejde. Paris Hilton. Dobrý den, my se všetce známe. No dovolte, kdo jste? Já mám blbou paměť, jako, sorry. Posledně jsem vám na policejní stanici sehnal ten kokain. Jo. Prosím. Žádný kokain jste mi nescháněl. A navíc to bylo pěkně nekvalitní svinstvo. Přestaňte mě obtěžovat, nebo uvidíte. Já vás neobtěžuju, ale obdivuju. To, jak jste na těch Oscarech vrhla... A dost. Myslím jako kabelku. Ani do kabelky jsem nevrhla, co si to dovolujete? A moment, už si vzpomínám. Posledně jste zneužil mého stavu a málem mě zneužil. Jak zneužil? Jste byla dobrovolnej dárce, plazila jste se po mně jak liána. Tak a dost, vydarebáku, nechte mě na pokoji, nebo uvidíte. To je, připomíná něco jako, úplatek jsem nevzal a částka taky nesouhlasí. Takže, Paris, já se omlouvám, jako, já se přiznám, že toho Paul Dušesku jsem hrál naposledy, když jsem točil ten Let's Play. Takže to je opravdu 8 let, vy jste možná ten můj Let's Play viděli několikrát potom. Já už si na svoje starý videa koukat fakt nebudu, takže já vůbec nevím, co se dělo v šestce, takže jestli to takhle navazuje, tak jsme v pejru trošku. Dobrý den. Tak kampák. Dovnitř. Hele, nechte si ty vtípky. Jak se jmenujete? Pankrác. Nemám vás na seznamu, takže smůla. Dovnitř nemůžete. Já musím, je tam moje známá slečna Monika Black. Vy mi lžete, tu totiž na seznamu mám. No tak vidíte. Ale na černé listině. Doživotní zákaz vstupu osobně zadala paní Versáčko. Takže přestaňte obtěžovat, nebo uvidíte. Tak pardon. Aha, takže to znamená, že Monika vevnitř vůbec není a nejspíš něco kuje tady venku. Budu se na to muset pořádně podívat. Co chystáš, ufonko jedna prohnaná?
Takže... Co bys... Jako podle mě musíme se nějak zbavit tady těch teda... Nebo teda tady hlavní kýblový. Aby jsme si mohli pokecat s holkama, že třeba Monču znají. Tady to se se mnou nebaví. Jako mohl bych to vyřešit... Jako... Proč ne, že jo? Třeba tady, jako normálně, hele, pic, vyřešeno, nazdar, čus, jdeme dovnitř. Tak zkoušíme, počkej, tak rychle, tak, nejde. A pozor. Vystupovat Moniku. Nápad dobrý, ale pejsek není můj, Bůh ví, co by na to slečna řekla. No tak se aj zpýtáme, nie? Co pak je tomu pejskovi? Vypadá nějak smutně. Vůbec se k němu nepřibližujte a nesahejte na něj. Čiči je dnes nějaký nervózní a kousl by vás. Tedy vás by kousl, i kdyby nebyl nervózní. Darebáka on cítí na 100 honů. Asi má nějakou depresi. Já nevím, spíš se mi zdá, že mu něco chybí. Nic mu nechybí. Dopřála jsem mu manikuru, pedikuru, omlazovací kůru. Míček bychom mohli dát. A nepomohlo to, že jo? Vy tu pořád stojíte a koukáte. Zkuste si s ním trochu pohrát, ne? Víte co? Běžte otravovat někoho jinýho, jo? Si na chvilinku postojím a hned mě někdo přijde skritizovat. Vy jste hroznej člověk. Tak počkej, zkusím mu dát míček, že by se jako hrál. Prosím vás, než na mě začnete hulákat, tady bych měl Mičudu pro Čičiho. Zkuste mu to hodit. Nikam nemusíte běhat a Čiči bude mít radost. No, tak když myslíte, mohu to zkusit. Hopla! Říkal jsem hodit, ne upustit. To musíte dál. Bože můj, to je dřevo. Seberat míček. Tak mu to mám jako zkusit hodit sám, třeba? Zkuste to ještě jednou a snažte se víc. Hopla. Ne, to je marný. Ona je marná, tak možná něco jakože... provázkem jakože by to bylo... Ale hodit míšek můžu sám. Teď sledujte. Takhle Chora. Se to dělá. To chce postoj. Zápěstí, protočení a vrch. Dívejte se. A je to... A sakra. Čiči je v pytli. Co jste to udělal? To snad není možné. Vy jste snad všech mamlasů král. Tak nekoukejte a utíkejte za ním. Běhat po městě a volat Čiči, Čiči, to bych se vrátil s houfem volezlejch koček, to po mně nechtějte. No tak, co to děláte? Nebrečte, já něco vymyslím a pejsek se vám vrátí. Jestli tu nebude do 5 minut, tak se těšte, můj právník si na vás smlsne. A sakra. Ne, to je má... Místo zmizení Češiho. Mohl bych ho zkusit chytit, ale podle mě je to marný. Tak nejako nalákat ho na něco. Hele, od koblihy. Ne? Jo, a to jsem zjistil, že zmáčknu mezerník a zobrazí se mi rovnou tady v meníčku, co můžu použít, takže... Nabít bonbonem. Dal jsem bonbon do trubky. Získal jsem flusbrok. Já si chci pořád někoho mlátit po hlavě a ono se z toho udělá flusbrok, že bych se trefil do okna třeba? Nebo tady pejskovi? Jsem trošku nervózní, jaký mám oslovit. Slečno Naomi? To zní blbě. Dobrý den, slečno Kýbl. Mohu se vás zeptat? No to je hustá namyšlená. Neřekne ani slovo a normálně po mně švihne nízkotučným jogurtem. Trošku úctu k jídlu, ženská. Takže jogurtík, tak počkat, a kde ten jogurt? Mám ho? Ne, počkej, kde je? Jabko, házet po lidech ovoce, to vám jde, co? Počkej, tak to chytej, ne, nebo... Počkej, sejpej flusbroke, tak
Hele, ukazují, že mám Mercedes? Ne? To jí nezajímá. Ještě jednou. Chci se jenom na něco zeptat. Ach to. Budem prostě se ptát. Píšťalka, tu si nechám. Kdyby mě chtěl někdo vypískat, tak se můžu bránit. Takže, píšťalka, pojď pejsku. Tak vypustím z úst svý mocný větry. Aspoň, že z úst, kámo, dobrý. No pojď, uličníku. Tak, slečno Paris, hlásím splnění rozkazu. Máte Čičiho zase zpátky, proběhnutýho a bez deprese. Půjď sem, zlatíčko. Neublížil sis? Nemáš hladíček a žízničku? No, možná nebudete až takový budiš k ničemu, jak vypadáte. Dobře, zachránil jste Čiči. Dovoluji vám si s ním hrát a rozveselit ho. Děkuju, slečno. Hrát si s Čiči, na to jsem expert, uvidíte. A chci se ještě zeptat, neznáte náhodou Moniku Black? Děláte si legraci? Tu zná v branži úplně každý. Modní blogerka a style kritička, té se bojí i paní Versáčko a to je nějaká celebrita. Aha, dobře, aha. Děkuju. Takže Monče má respekt. OK, OK. No a zkusíme teda teď tohle už? Čiči, přichází legendární skautská hra Stopovačka. Budeš čuchat a hledat, kde je panička, totiž Monička. Vekřový, to je ale chytrej pejsek. Monče se schovává vekřový. A mám vás, slečno Moniko, teď už se přede mnou neschováte. Pomoc, prase, úchyl! Aha. No, co to? Takže takhle to... Pomoc, pomoc! Počkejte, sakra, nahej za ní nepoběžím. Jak to vlastně udělala? Kde mám svoje značkový spotky Van Huyen Trunk? Sakra, to se najednou ochladilo. A pozor, Polda. Občane, mám hlášení, že se zde pohybuje nějaké úchylné individuum. Druhej Polda. Neviděl jste někoho podezřelého? No, asi jste na správný adrese, víte? Já totiž, no. Skutečně? Viděl jste ho? Kam běžel? No, tamhle. Děkuji, občane. Občane, smím se zeptat, co děláte na hýv v tom křoví? No, víte, já jsem ten, no, křovák, migrant. Aha, dobře, nenechte se rušit. Takže... Uj, tak to bylo vofo. Ona má ten spray. Tak co pak to tu máme? To je úplný špionážní doupě. Je odsaď krásně vidět na firmu Versáčko. Co je tohle za papír? Poznámky slečny Moniky. Další schůzka s Krejzarem po VIP přehlídce. Aha. A má tu fotku. Co asi tak může řešit paní Donatella s hercem, že to zajímá mimozemšťany? A tady je další. Se zaměřovačem na paní Donatelle. Bože můj, už je to jasný. Ta ufonka Monika jí chce z nějakého neznámého důvodu zlikvidovat. Kdo ví, jestli tu těch zabijáckých ufonů není víc, třeba ten Lord Vedro. A je tu taky divadelní kukátko, tím to všechno sledovala. Pankráci, je to jasný, musíš prostě dovnitř a varovat je. Ale napřed si musím opatřit nějaký oblečení. Nejsme na SKK Rujána. Máš trencle přece. Máš trencle. Několik věcí. Za prvý jsem si uvědomil, že ta Monča jako není žádná krasavice, jak tam byla vykreslená na těch plakátech přece, že u toho správce. To je nějaká brýlatá, taká nerdice. Takže tam něco nehraje, první věc, že oni se jí obávají, že? Proč by se jí obávali, nerdice. A má ten spray a chce zničit Donatelu, která vyrábí hadry. Ona ty hadry ničí sprayem, něco tam musí být, tak pojď se oblíct. Já už je nemám ty trenky, proč je nemám, ale mám tu látku, že jo? Tahle zvláštní textilie jako jediná přežila ten Moničin útok, zajímavý.
Ale na zakrytí je to moc malý, jo, sakra. Už tomu rozumím, to zmizelo. Je to moc malý, no a tak jako... že bych jako sáhl třeba do... Koš na psí exkrementy. Ten igelitovej pytlík z něj by se mohl hodit. Sakra, nedošáhnu tam. Tak... ale co můžu používat? Tady to... A co ten flusbrok? Asi ne, co? Aha. Připevnil jsem zaměřovač. To jsou fígle, no to by mě nenapadlo. No jo, a pořád nic. Aha, ok. Aha. Uřízal klocek. Získal jsem větev. Pokus omyl, zase vyhrál. Takže větvičku, jasně, šáhneme sem. Tak pojď. Vytáhneme si pytlík od hlavy. To jsem celý já. Koš je dole a větev zlomená. Zbyl mi po ní jen malej klacík. To je... koš na... pořád tam nedo... A! Ježi, já jsem si nevšiml tady... Ale moment, to víko od koše by se mohlo hodit. A došáhnu tam. Prostě lovíme pixely, no. Lovíme pixely, jak jinak. A teď teda mám víko. S tím udělám co? Co zakryju? Co mi to jen připomíná? No jasně. Teď můžu zakrýt svou stepilou postavu. Jen počkej, Moniko, jsem ti na stopě a co nevidět, jsem zpátky. VIP akce čeká, ale nejdřív potřebuju náhradní šaty. Kam jdete, občane? Vidím, že jste ho ještě nenašli, že jo? Zatím ne, ale nemůže být daleko. Odvádíte dobrou práci, příslušníku. Pokračujte. Děkuji, občane, a mějte pěkný den. Okay. Tak jsem zpátky. Ještě štěstí, že jsem měl v hotelu náhradní oblečení. Monika mě zase dostala, tohle už se nesmí opakovat. Tak teď rychle varovat paní Versáčko. OK. No takže zkusíme ještě jednou promluvit? Pane strážný, je to otázka života a smrti. Já prostě musím dovnitř. Zavolejte slečnu Naomi Kýbl nebo paní Versáčko. Ty ses asi zbláznil, mladej. Jsi na seznamu, nejsi? Tak tu přestaň oplendovat a mazej. Já vím, že nejsem na seznamu, ale... Je to otázka života a smrti, jo, to už jsem slyšel. Máš přesně 3 vteřiny a pak tě vyhodím po balistické křivce. Ok, křoví asi už ne, co teda jde tady? Ještě lavička, koš pořád, pes... Ok, a co teda to v okno? Ten blbej strážnej mě nechce pustit dovnitř. Tak to zkusím tudy. Podle zvuků z toho okna soudím, že tam bude nějaká modelkovská šatna. Moje šance dostat se nahoru jsou velký. Jsem mistr parkouru. Parkouru. Parkurva! Tak to nevyšlo. Parkurva. Tam se asi nedostanu. Možná by stačilo nějak ty modelky vylákat ven a pak je budu moct varovat. Ale jak je vylákat? Něco tam hodit do toho okna třeba. Parkurva, tak tam střelíme. Zkusím tam těm modelkám střelit nějakou dobrotu, třeba vykouknou. Že by slyšeli na bombónek? No krucinál, to jsem levej. Vedle. Ale nápad je to dobrý. Ten bonbon by ty modelky mohl vylákat ven a já je pak budu moct varovat. Budu muset ten flusbrok nějak vylepšit. A tak jako... Čekej, co ten bonbon? Bonbon beru zpátky. OK. Ale zaměřovat už tam máš. Ještě, dáme to zpátky. Dáby to! Kukátko! Počkej, no jo. Tak. To logicky. Se mi povedlo. Teď trefím všechno, co budu chtít. Tak pojď, kámo, hele. Tak. Tak znovu.
Super. Jo, super trefa. Já jsem stejně talent. Ne, Charlie Carly. Okamžitě to vyplivněte. Co to, jak to, do parku. Máte to za 2000. A sakra, ježíš, holky, sorry. To jsem nechtěl. Tak jak má to ručku? Jak si ji drží poctivě? Já vás zdravím, dámy. Můžu vám nějak pomoct? Ahoj, Brouku. Jsi hudebník. Jsem fitness trenér a příležitostný model. Nesmějte se. I velké módní domy občas potřebují průměrného modela z ulice, to nevíte? Samozřejmě, že víme. My víme skoro všechno. A proč bych měl být ten hudebník? A snědli jsme bonbon a máme to zase za 2000. Netvař se tak nechápavě, Brouku. Jako kalorii dolů. A kazetu s naší oblíbenou hudbou nám Naomi sebrala. A bez ní to není ono. Dámy, něco vám řeknu. Mám přítele, jmenuje se Santusov a je to houslovej virtuos. Santusova si pamatuju. A já od něj lecos odkoukal. Takže se nebojte, já to zařídím. Muzika bude. Mimochodem, jako 2000 kalorií. Máte představu, co je kolik je to? OK, kytaru, to je asi jasný, ale použít? Ta má bohužel vybitý baterky. Aha. Počkej, použít víko jako činel? Aha. Můžu jako přidat něč? Kytárka. Ta má OK, nemůžu. Trenky. Jako basu. Taká pitomost, proboha. No a co teď? No, to nemůžu. Dáma, bohu. Aha. No počkej, tak jinak, tak já musím sehnat baterky nejdřív. Tak prohledat. A hele, je tady takový malej barílek. Vypadá šikovně. Zvláštní, že jsem si ho předtím nevšiml. Počkej, klackem ho rozebrat? Ne. Počkej, já ho pak využiju jako bubínek, no jo, jasně, ale furt potřebuju tu kytárku, že jo? Dobrý den, koukáte, jak tady s holkama tancujeme, co? Není možný. Paráda, jste hotový virtuos, ale pořád tomu podle mě něco chybí. To máte pravdu, mám takovou elektrickou kytarku, s tou by to byla šupa, ale bohužel do ní nemám baterky. Jsem tady strávil... No tak já vám dám baterky ze svého vibrátoru. Stejně už ho moc nepoužívám, co mám čičiho. To by bylo skvělý. Tak tady máte. Chudák čiči, nejradši bych se vzal, ať už nemusí trpět tady. OK, ale dobrý, máme baterky. Vložil jsem baterky do kytary. Já jsem tady třeba půl hodiny všechno klikal. Úplně co to šlo, vůbec jsem nebyl schopný na to přijít. Ale už to máme. Hurá. Tak, jdeme na to. Party jede. Holky jsou skoro uspokojený. Návod, jak uspokojit ženy, pojď. Nemá volnou žádnou končetinu. Co? Mezihra. A je to zpívání, tak... Hele, jestli je tam jediná mezihra, i kdyby byla poslední a jediná, tak tuhle si musím dát zpívání, že jo? Jdeme na to. Zpív. Na zelenou zpív. Zpívej. To jsou hrozný stresy tohle, já to nemám rád takovýhle. Stíhám to nebo to ne? Pojď. Ne! To nejde! Tady je... To jsem já. To seš ty. A tohle nejsem já. Teda Brouku se mě úplně leje. Ty jsi úžasný. Dala by ti kysáčka, ale kýbl určitě čumí z okna. Rád jsem pomohl, dámy. Jsem takovej dobrosrdečný, snad proto, že se se mnou život nemazlil. Chudáček, ňufáček, co se ti stalo?
Otec byl krutej, matka mi škrobila slipy, musel jsem dojídat kolínka ve školní jídelně a za peníze, který jsem dostal při odchodu ze sirotčince, jsem si koupil lístek na dnešní VIP přehlídku. Káně mi ho sebralo. Chudáčku, ale není přehlídka jen pro zvané VIP? No vidíte, a ani mě na ní nepozvali. On je tak dojemný. Taky bys mu dala misku teplýho mlíčka. Víš co, tak pojď s náma, kocourku. Teď jsi náš a my tě tam protáhneme. Fuj, děkuju moc, dámy. Zamrzlo. Takhle, na mě prosím nikdo nikdy v životě nemluví. Děkuju, naschledanou, přijďte zas. To koukáš, co? Ty balistická křivko. Teda jsme dámy, tam. To je paráda. Zařadil jsem se mezi smetánku. Tak se měj, Brouku, a zůstaň, aby ses na nás mohl juknout. Nemějte péči, já si to tu užiju. Tak ahoj. Ahoj. Tak, chýbla je tady, hele. Tady je nějaký pán Bustipán. Ty ladný pohyby. Ach jo, no nic, jdem na to. Musím najít paní Versáčko, ale hlavně nenápadně, ať mě nevykopnou ven. OK, tak co tady máme? To je věcí zase, dobrý. Takže molo. Molo, kapitánský můstek každý módní přehlídky. Kvalitní ozvučení, ale jestli nedaj pozor, tak si s tím rambajzem rozbijou v okno. Tam určitě něco bude muset udělat. Hele, holub je tady zase. Hele, to je ten špionský holub. Zatraceně, jak ten se sem dostal, jsou pořád o krok přede mnou. Oknem, že jo? Můžu jít dovnitř, to ještě ne. Krásný empírový zrcadlo. Empírový, tady máme nějaký hardbrutky. Tampony? Teď to žere. Žere tampony? Fuj, vatový tampony s octem, aby modelky moc nepřibíraly. Začínám z té hry mít zvláštní stavy úzkosti. Sklenička se zbytkem vína. Konečně zbylo trochu i na mě. A tak je tu tácek na pochutiny. Beru ho. Ber ho. Tomu říkám velikost. Ten by možná nezakryl ani bleší zadek. No a dopiješ to? Sklenička. Okej. No a tady můžeme jít do VIP, to asi ještě ne. No tak pokecáme, hele, tak co Naomi? Já vás zdravím, paní Kýbl. Co chceš, otrapo? To ti to venku nestačilo? Přestaň mě obtěžovat, musím se soustředit. Ach, dobrý den, máme dneska teplíčko, co? Narážíte na můj kabát nebo orientaci? Ne, ne, bez urážky. Chtěl jsem jen nezávazně konverzovat. Dělám si z vás srandu. Kabát je tepelný izolant. Dneska večer tady bude horko. Produkční, pojď. Dobrý den, můžete na minutku? Takže nakonec Naomi, pak konfety, doplnit raut. Uf, dobrý. Co chcete? Nerad ruším, ale nevíte, kde bych našel paní Versáčko? No kde jsi, v kanceláři? Ale vás neznám. Minimálně na půl roku má harmonogram plný. Tak si pak zavolejte. Počkejte, je to opravdu důležitý. Je to otázka života a smrti. Už jste někdy organizoval módní přehlídku? Ne. Ne? Tak víte prd o tom, co je otázka života a smrti. Dobře. A večer na přehlídce ji můžu potkat? Pokud jste supermodel, tak ano. Kdysi jsem byl supermodelář. Slepovačky z ABčka a tak, takže je šance se s ní setkat. Vy jste se zbláznil. S paní Versáčko se setká jen nejlepší modelka večera, která vynese na přehlídce teplo nového páva. Ta podepíše smlouvu s paní Donutelou a stane se tváří značky. Jakýho páva? Poslední model, teplonový páv. A všichni víme, že to bude Naomi. Má kroky jako metronom, nemá konkurenci.
A mohl bych se přihlásit na přehlídku a taky to zkusit? Můžu já dělat topiče v jaderné elektrárně? Už místě nemám čas. Kuš. Teplo z něj sálá, že by ten reaktor určitě roztopil. Takže šance tady je. Dobře, takže s paní Versáčko se setká jen nejlepší modelka večera, která vynese teplo novýho páva. Takže musíme zbalit produkčního, jo? No, tak... Takže nás tam asi nepustí, předpokládám. Pustil! Aha, ok, dobrý, takže co? Modelka. Když se ženská, zvlášť modelka, přehrabuje v šatech, není záhodno jí rušit. To je základní pravidlo. Ale jako? Slyšte mi někoho... připomíná. Se mi jenom zdá, tak. Co tady máme? Selfie, existuje něco jako selfie foťák? Foťák nenápadně beru. To jsi hodně nenápadný, mimochodem. Rtěnka, nejmocnější zbraň každý ženy. Projímadlo, pomůcka pro modelky, který nerady zvracej. Zrcadlo, ukaž mi, kdo je na světě nejkrásnější. Máš štěstí. A jaký trezor? Trezor. Bez kódu to nemá cenu zkoušet. Co to ještě? A tady něco, šminky. Parádní sada šminek. Co by za to dal můj kamarád Inčučuna? Inčučunu si pamatuju. Hele, ještě nejsem tak marnej. Tak se kodeme asi do toho VIPčka, jestli teda nás tam pustí. Hele, asi pohoda. Hele, tady nějaká gorilka. Dobrý den, já musím strašně nutně... Véče je ve druhém patře. Ale ne, za paní Versáčko. Nikoho nepřijímá. Před přehlídkou ne. Je to otázka života a smrti. To známe, dejte si odchod. Tak musíme na to jinak. Svíčka, hoří pače si. Tahle ta svíčka, to je sen každý jeptišky. Papírové kapesníky. Dík za info, nic s nima dělat nebudeš, OK. Parádní gauč. To by se to lenošilo nebo hambačilo, ale to je pro osobnost jako jsem já naprosto nemyslitelné. Hambačilo? Znamená to, co si myslím, hambačilo. Co to ještě tady máme? Schytka, hele. Květiny, vypadají nějak zvadle. No, tady asi nemůžu nic, tak se vrátíme zpátky a zkusíme teda přijít. Tak co mi nabízí meníčko? Nic? Tak ještě jednou promluvíme tady třeba... Nechám ho bejt. No, tak nepromluvíme. Paní Kýbl. Přestaň mě obtěžovat, musím se soustředit. Nechtěla byste dneska večer pomoct s nošením teplonovýho páva? Možná bych mohl zaskočit, ať se s ním nemusíte tahat. Co to blábolíš? Ty šaty jsou moje, já jsem nejlepší a nikdo mi to nevezme. Podepíšu s Donutalkou smlouvu a budu oficiálně the best. The best. A jak jste skromná. Teda, když vás tak pozoruju, nemáte hlad? Strašný. Ale můžu si dát jen 20 kalorií, abych byla v klidu. To jsou dva tampóny s octem. A něco jinýho? Třeba kus kartonu s hořčicí? Odkud jsi spadnul? Já jsem před přehlídkou. Můj žaludek jede v režimu vata, vzduch. Tohle by mě zničilo. A už běž, ztrácíš můj čas. No něco jako, že bych do těch tamponů jídal třeba projímadlo, to asi ne. Nevím. Jako tady se nabízí jí nějak dát něco prostě víc kalorického a ona tím pádem, že jo, přibere víc a nemůže být ta supermodelka, ale jako... Hele, a co kdybych jí nalákal na obal od koply? Ne? Tady týpka taky ne.
Molo. Koukám, že si tu modelkovskou stravu trochu vylepšujete, co? Co pak to máme v kapsičce? My máme kůlový. Já mám Bůček, Milášek, pořádný žrádlo. Na tu jejich tamponovou dietu. Musíme získat jeho Bůček. Tfuj. Konečně někdo, s kým se dá bavit normálně. Vy jste taky model? Jasně, že jsem. Model dělový koule, ty kluku ušatej. Ne, vážně. Jdu omrknout pěkný prciny. Na ty mám slabost. Jo, to já taky. Veselej chlapík tohleto. Škoda, že z něj nic užitečného nedostanu. A jako Bůček by se hodil. Co, můžu mu něco nabídnout? Asi ne, co? Nechám. Paní... Přestaň mě opět. Fu. A? Kam mi to šaháte, člověče? Promiňte, já mám neskutečný hlad. Úplně náhoda, že jsem tam zbáčkl někam úplně. Myslíte, že byste se mohl trochu podělit? Já? Ani omylem. Pracky pryč. Já jsem... Ivo, tady je sebrat Bůček. Tak klackem. Promiňte. Já chci odlákat, tak počkej, tak... Nebudu ho... Naomi. Paníky. Přestaň mě... Shirley ve svý nejlepší formě. To se mi povedlo. Já jsem to natočil a vůbec nevím, zase náhoda. Tak já už nevím. Tak počkej. Božičku, to je zadeček. To je krát. Tak on tače, jestli to náhodou na mě neleze taky. Prsa, slepičková, pankráci. Je to dobrý. No říkáš, že jsi kochul na čičiny, ale teď se ukázalo, jak je to doopravdy, že jo? Tak teď už Bůček. No pojď. Kdo se dlouho na Bůček kouká, ten bez Bůčku bude. Bůček, pojď, dám jí ho. Paní Kýbl. Tak pojď, dej si Bůček. Co to mele? Tak pardon, asi jsem se splet. Tak pojď, dej si. Past je nastražena. Teď jen počkat, až jí mamut, totiž Naomi, sklapne. Co to je? To je maso? Mně je zle. Vy se tváříte jak vodník na krvavou tlačenku. Trocha dietního Bůčku ještě nikomu neuškodila. Uvidíte, budu zvracet. Naomi, ne, nesmíš tu zvracet! To už by nikdo neuklidil, za chvíli začíná přehlídka, bože, udělejte někdo něco! Kýbl, pojď na! Pani Kýbl, tady máte kýbl na zvracení. Už je to lepší. Tak nějak jakože jsme jí pomohli? Radši nechám v klidu zvracet. Ok, no co teď teda? Zdravíčko, děje se něco? Bože, to je krize, co teď? Naomi je mimo, šedlipáva nedopne, Karli šmatla, to je ztracený toto. Podívejte, pane produkční, myslím, že bych vám mohl pomoct. Cože? Jak? Vy znáte nějakou supermodelku? Supermodela, stojí před vámi. Si ze mě děláte srandu, ne? Máte nějaké reference? Zeptejte se holek v šatně, jsem extra třída. Pane produkční, jestli vám má někdo zachránit přehlídku, tak jsem to jedině já. Dobře, budu vám věřit, co zbývá. A myslíte, že dopnete páva? Ani Shirley ho nedá. Shirley není zvyklá pracovat v presu. Já ano. Jestli je to trošku odolný materiál, tak se do toho napresuju. Dáme. Jo, to je. To tanka dáme. Z teplonové páva rozdělí i monozary na dvě půlky. Dobře, a kde je najdu? U Naomi v trezoru, v šatně. Je tam zamčený. Nebreč, já něco vymyslím. Aha, počkat. Trezor. Bez kódu to nemá cenu zkoušet.
No, tak jako... Tak jako ona mi to asi neřekne, že jo? Paní Kýbl, nebojte se, už jsme to s produkční vymysleli. Všechno bude dobrý. Nic nebude. Nebojte, já seženu někoho, kdo za vás ten model předvede a nikdo nic nepozná. Teď bych ale potřeboval znát číselnou kombinaci toho trezoru. Jinak se dovnitř nedostanu. Co? Co říkáte? Je to marný, pan Gráci. Potřebuješ převod do desítkový soustavy. No tak leda, přemýšlím. Něco tady jakoby u toho jejího stolu, že jo? Tady ty špinky třeba... Parádní sad... Nebo to zrcadlo? Zrcadlo. Že by tam bylo třeba... Hele, že to otřeme? Něco jako, že by tam bylo někde napsaný, jako tady u toho zrcadla. Že to bude pravděpodobně jí zrcadlo, že jo? Když u toho je ten trezor. Logicky, hele. Snažím se jít na to logicky, ne vždycky to jde. Někdy jo. A haleme se. Rtěnka. Tácek. Počkej. Dá tácek. Na tácek mi to heslo napsat může, ale čím? Rtěnkou. No jasně, rtěnkou mi to heslo může napsat, ale na co? Tak pojď. Když jí to dám obojí, tak to půjde. No pojď chlap. A pojď to, tak. Tak, tady máte rtěnku a tácek. Potřebuju, abyste mi napsala ten kód ke trezoru. Uf. Dobrý, myslel jsem, že to bude těžší. To vypadá na kód. 8 čísel. Ale proč má místo posledních 2 čísel jen ty čárky? Pankráci, mysli. No jasně, poslední 2 čísla si dopočítává, ale teď je jí blbě, tak jí to nemyslí. Musí v tom být nějaký systém a musí být jednoduchý. Modelky umějí počítat tak maximálně do 10. Určitě s tím nějak souvisí ta středová dělící čára. Nějaká posloupnost, symetrie, zrcadlení nebo tak. Musím na to přijít. Jaká spojitost pravděpodobně s tím 179139? Jakou má spojitost... Ty jo, nevím. Či to je jediný takový, čeho se můžu vchytit, že? 179... 139, že to je jako podobný ta jednička a devítka, ale ta sedmička a trojka, nevím, jako 7, 3. No, 3, 7 plus 3 je 10. Sedmička do 3. Já zkusíme pospátku. 8, 6, 1, 7, 9, 1, 3, 9. Já si to vyfotím. Zkusíme normálně jako pospátku, jenom pokus, jo. 8, 6, 3, 9 a teď jakoby 6, 8. Jasný, to bylo úplně jednoduchý. Na jedné straně se krajní čísla odečtou a získám prostřední číslo, na druhé straně stejně, akorát se sčítaj. Jo, a tak je to číslo dresu Jardy Jägera. To mě mohlo taky napadnout hned. Modelky Jägera zbožňujou. Tak tohle je ten slavný teplonový páv. On to vysvětlil strašně složitě, já jsem na to šel úplně jenom jako... Jsem prostě otočil ty poslední 2 čísla. No. A jsou moje. Tak super, máme. Opustit. Takže. Jdem si to oblíknout. Možná takhle na to molo, jakože... Ups. Ne? Tak to řekneme produkčnímu, že to máme. Nebudu ho rušit. No a teď jako co teda? Tak zkusíme jakoby jim tady ukázat, že mám zlatýho páva. Nerozuměl. Pardon. No řekneme mu, že máme páva. Proč mu to neřekneš? Aha. Ježiši. No tak, dobře. Tak mám ten teplonovej model. Jaký jsem? Skvělý.
Vy jste ty šaty z Teplonu opravdu získal? Tak mi jenom ukažte, kde si mám ten hacafrak navlíknout a jdeme na to. Hacafrak? No jako ten oblek. No tak on to úplně tak oblek není. Nejvíce bojím, kam zastrčíš... No to je jedno. Nezdržuj se, převlékni se a hajdi na pódium. Jo, takhle. Jsem, jo. Dámy a pánové, a nyní přichází vrchol. Tak se ukaž, Polňáčku. Nejnovější model Versáčko, nazvaný Teplonový pád. Předvádí supermodel Polda Pankrác. Prosím, potlesk. Ježiši. To je pupíček. Zase! Vědeme si, že potřeba mačka tlačítka na hele, to by se mohli dát. Jdeme do toho. Šipečky. Ok, šipky, šipky. Jasně, dobrý, tak pojď. To dáme, hele. Jo, aha, ono se to trošku bude stěžovat. Tak to není tak snadný, jak jsem si vzal. What? Dámy a pánové, tak to je nemilé. Hlavní model zakopl a spadl mezi diváky. Ukončí přehlídku a velice se vám omlouvám. Dáme tomu, to musím dát. Tak pojď. To je Beat Saber, no mé, hele. Beat Saber z vyše. Dobrý, máme to, ne? Aha, počkej. Pa. Dámy a pánové, tak to je nemilé. Hlavní model zakopl a spadl mezi diváky. Ukončí přehlídku a velice se vám omlouvám. Já vám říkám, že jsem gamer. No výborně, pane Pankráci, jste si vedl skvěle. Moc děkuji za záchranu naší přehlídky. Rádo se stalo. Paní Donutela je nadšená. Hledá exotické tváře a vy jste skutečný exot. Běžte do její kanceláře a ráda by s vámi probrala detaily smlouvy. Super, díky moc. Pecka. Dobrý den, paní Versáčko mě očekává. Pan Pankrác. Ano. Posaďte se, prosím. Budete muset počkat. Paní Donatella tam má návštěvu. Dobře, díky. No jo. Sakra, to vypadá na moc důležitou schůzku. Zřejmě ta, o který měla záznamy Monika v tom křoví. Donatella s Krejzarem. Po čem si asi tak ti dva povídají? Jestli to chtěli vědět ufóni, tak nesmím zůstat pozadu. Nemůžu tady jen tak okounět, zatímco za dveřma na mě čeká špionážní poklad. Dokud tu ale bude stát ten Moula, tak nemám šanci. Tak Moulo, musím odlákat Moulu, tak co bychom mohli použít? Tady nic, to je super. Svíčkou zapálit ho. Tahle ta svíčka. Nevíte, jak dlouho bude ještě ta schůzka trvat? To nevím, ale zřejmě ještě chvíli ano. A takhle? Běžte prosím od... Jo. Já bych... Nerozuměl... Pardon. OK. Že by? To musí... To... Ale tak to... A... Ale já vím. Já vím, hele. Šup ho tam, ne? Sklenička se zbytkem vína. Konečně zbylo trochu i na mě. Já myslel, že... A pozor, hele. To jsme tady neměli předtím. Ovládání levý bedny. Dost jim to bručí teda. Hele, ale holuba jsme ovládli nějakým způsobem. Počkej. Tady ještě další, hele, tlačítko 3. Světlo, jasně. Ovládání pravýho reflektoru. 4. Konfety. Ovládání pravých konfet. Hele, levou bednu.
pravou bednu. Ne, pravou bednu. Počkej, ne, levou bednu a zasvítíme na něj. Na ptáka. Omámili jsme ho a teď ho sejmem? Ne, konfetama. Tak ještě jednou. Levou bednu. Světlo. A konfety. A sejmem ho, ale. Yes. Pojď ke mně. Tak pojď ke Strejdovi. Můžeme pátrat spolu. Že bysme ho poslali jako... dovnitř? Hele. Běžte, prosím. Já by... Nerozuměl jste? Pardon. Tak můžu ven? Nemůžu ven, jo? Že by jsem to tam jako pustil tím oknem, že jo? Tenhle puget jsem dostal od produkčního za přehlídku. Sice měli patřit Naomi, ale teď jsou moje, hehe. Tak, mám puget, nevím, k čemu mi bude, ale to třeba, hele, šaty. Stojan na šaty. Tady toho visí tolik, že bych oblík celý Lupany. Můžu vás na chvíli vyrušit? Přejete si? Vy to tady máte všechno pod palcem. Přijde mi, že ten bodyguard u kanceláře paní Versáčko nedodržuje bezpečnost práce. Co prosím? Máme. Zdravotní přestávka. Celou dobu tam stojí a ještě nezašel na čerstvý vzduch. Měl by se jít proskočit do parku, trochu se provětrat. Já vám nevím, tohle jsme nikdy neřešili, ale i kdyby, tak park je poslední místo, kde George uvidíte. On má silnou alergii na pil. Park, květinová výzdoba, všechno ho sejme. Opravdu? A jak moc? Totálně. Je to bývalý voják, vyznamenaný veterán z misí, jako jsou Pouštní bouře, Pouštní svoboda a Pouštní kamarádi. Kariéru mu zničila poslední. Pampeliška strike. No o tý jsem neslyšel. Co se tam stalo? Skupina výsadkářů se skočila do rozkvetlé zahrady jednoho diktátora a plánovala provést přepad. Bohužel George propšiknul jejich pozici nepříteli. A jak se mu povedlo přežít? Všichni přežili. George je borec. V minometné palbě se proplížil kilometrem pampelišek do bezpečí. Na jeden nádech. Rozumíte? Do vrtulníku lezl po laně a v bezvědomí. Tak to je hustý. Válečnej hrdina si zaslouží odměnu. No Vero, tak to máme s Georgem hodně společného. Já teda nejsem válečný veterán, ale minimálně ten pil společný máme. Tak pojď hele, tady máš kytičky a dej si. Co to děláte? Běžte s tou kytkou pryč. Chtěl jsem, abyste to tu měl hezký. To je od vás milé, ale na květiny jsem alergický. Už je sem prosím nedávejte. Tak co? Mohl bych se vyfotit s opravdovým hrdinou? Ale jistě, když vám to udělá radost. Jo, takhle selfie foťák, jakože se selfie, už to chápu. Tak, kytka je přidaná, uvidíme, co to udělá. Co pak se vám stalo? Herdek, to je hrozný. Asi nějaký pil zvenku. George, chudák, když třeba odejdu a vrátím se, už tam nebude? Bude tam, jo. Projímadlo, už by to, že by to šlo? Mám tady možná lék na tu vaši alergii. Pak už ani neprsknete nosem. Ne, díky. Ale na to nic nefunguje. Musím to jen vydržet. Proč? Tak co jinýho? No, vzít si ho můžu, ale ve stoje bych to radši neriskoval. Jakože takhle, jo. Takže George říkal nesahat bez vážného důvodu. Alergii nemám, ale vážný důvod bych si s tímhle zařídit dovedl. Jsem srdcař, do téhle práce jdu do roztrhání těla. Fuj. No to je síla teda. Nechápu jako, ale co s tím má společného teď George, když si to vezmu... Co to bylo? To vy?
Člověče, já tady mám za to zodpovědnost. Šéfe, já jaksi... Asi budu potřebovat taky jeden kapesníček. Jestli mi to tady znečistíte. Já bych nerad, ale jaksi hnědý expres se blíží na konec tunelu a houká, abych tak řekl... Rychle, vezměte si to a mazejte ven. Hlavně mi tu trochu nechte. Pardon, nestíhačka. Kdyby mě paní Donatella scháněla, tak jsem šel hnojit, jo? Křovičko. Fekální hovno. Přesně. OK, pokračujem. Tak dvě hodiny. Tak to teda bylo za vteřinu 12, ale řeknu vám, je to úleva. No nic, zpátky do fachy. Hele, ať si chtěl odposlouchávat cokoliv, tak myslím, že už a hele, pozdě, kámo. Georgeovi došly kapesníky a vypadá to, že si místo nich našel oponu. Mise splněna. No, takže jdem odposlechnout, i když nevím, co si budu ještě teď říkat. Než to holuba použiju, musím ho nějak Cože? No tak já se nepodívám na starý let's play a zjistím, co jsem tam předtím dával. Schválně. Žeby? Obsazeno! Sakra, to není možný. Tak znovu. Co se třeba podívat do kontaktů v telefonu v inventáři? Třeba mě něco napadne. Jo, já si zavolám na svůj telefon. Počkej. Na svůj, že jo, ať to bude Logika, blbče. Tak, pojď. Plus... 420, že jo, Čechy. 3... 5, a pojď. Berto! No jasně, teď budu moc poslouchat ze svého telefonu, co se tam děje a jestli tam holub nedělá nějaký ptákoviny. Tak kamaráde, skrč nohy a vydechni, půjdeš na průzkum. Chudák. Kde se tu vzal ten holub? Bača, ať mi neposere převlek. Kon začíná za pár dní a ty neumíš ani zavřít okno. Vypadni, ať už tě nevidím. Ale já... Táhni si k ničemu, nevolej mi, sama tě zavolám. A vyskoč oknem, ať tě nikdo nevidí. Tak pojďte dál, pane Pankráci. Kon? Dobrý den. Dobrý den, posaďte se, prosím. Děkuji. Promiňte, že jsem vás nechala čekat dlouho a zbytečně. Jsem obklopena kreteny. Mohu vám nějak pomoct? To nebude třeba, vystačím si sama. Tak, pane Pankráci, tu přehlídku jste zvládl znamenitě. Módní časopisy šílí. Jen si poslechněte, Donatella uspořádala přehlídku roku. Supermodel Pankrác se ani v chladu nemá za co stydět. Dobře, pověděk. 30 centimetrů důrazných argumentů. Kam se hrabe zabadaj? Tu smlouvu si zasloužíte. Víte, já děkuju. Já bych si to vzal a ukázal Slepičkovi, že jsem jako úředně uznaný krasavec. Teda až pak. Já jsem rád, že jsem se k vám konečně dostal. Prosím? Já vám vůbec nerozumím. Znáte Moniku Black? Bohužel ano. Nevím proč, ale nenávidí mě. Neustále mi vyhrožuje a pomlouvá mě. Ale co? Pes, který štěká, nekouše. Já se obávám, že Monika chce přejít od štěkání ke kousání. Podívejte se tady na ten papírek. Nerad to říkám, ale mám důkazy, že to je mimozemská agentka a plánuje atentát. Máte pravdu. Můj život je v ohrožení. Co si počnu? Pane Pankráci, neujal byste se toho.
Najděte tu ženskou a zneškodněte ji. To už dělám. Nebo alespoň vypátrejte, co má za lupem. Voznačák. To přece není normální. To by šlo, pan Jumbo mi vlastně další klienty vzít nezakázal. Tak to sfouknu za dva honoráře. Znáte pana Jumba? Toho gentlemana neznám. Měla bych? Ne, já se jen ptám. A když jsme u těch otázek, víte, co je tenhle kousek látky? Ukažte. Ale vždyť vy ho znáte taky. No ano, celou přehlídku jste ho měl na sobě. To je přeci teplon. Odkud to máte? Ze stadionu. Ale moment, tam přeci byla i Monika. Už zase Monika. Ta ženská má soudně zakázané přiblížení k naší firmě. Vlezla nám sem oknem a našli jsme ji slídit u mé kanceláře. Ta mrcha. Ono se jí podařilo něco ukrást. A nejspíš se jí kousek ztratil na hřišti. Už se to začíná pěkně spojovat. Co dělala na hřišti? O čem to mluvíte? Vy jste neslyšela o tom mimozemském stroji na stadionu ve Wembley? Jak jim zmizely šaty? To mě pobavilo, pěkná blbost. I když náš teplon vydrží všechno, kosmonauti budou v bezpečí. Kosmonauti? Aha. Ano, získali jsme zakázku od NASA. Bude se z něj šít spodní prádlo pro kosmonauty. Ale hlavně všechno, co vyděláme, chceme dát na podporu světového míru. Spotky pro kosmonauty? No to je úplně jasný. Monika je ufonka, teď se to zase teda potvrdilo. Proto tu látku šlohla. Chce oblíknout svoje soukmenovce, aby jim při tom vesmírném lítání nebyla zima. Ale patent máte vy, proto vás chce zlikvidovat. Pane Pankráci, vaše dedukce jsou ohromující. No já jsem muž mnoha talentů. Nebojte se, paní Donatello, já jí vytahám zatykadla tak, že vyklopí všechno a vám dá pokoj. Dobře, Pankráci. Moc děkuji, dejte vědět, až něco zjistíte. Tak jo, zatím naschledanou. Naschledanou. Ještě jednou uslyším Donatella, to jméno, a budu si muset dát nějakýho... Jumbo mi Koblížka. Volá. Z toho jména. Ano, prosím. Pane Pankráci, jak pokračujete? Málem se předbíhám, jak mi to jde rychle. Teď jsem u paní Donatelli Versáčko. Donatelli? Znáte jí? Neznám. Vidíte? Ona vás taky nezná. No, to je jedno. Monika čmuchala okolo její firmy a mně se zdá, že znám její motiv. Chce se zbavit Donatelli a šlohonoutý teplon. To je látka, ze který se budou dělat vesmírný spotky. Chce do toho oblíknout kámoše ufóny. Neuvěřitelný plán. Pankráci, víte, co to znamená? Vy jste jedinou nadějí lidstva. Jakmile si zelení mužíšci obléknou spotky, budete mezi nimi a planetou Zemí jen vy. Musíme Moniku zneškodnit. Tak já zavolám do NASA. Pankráci, ufoni mají své špehy všude. Jakmile to přenecháme úřadům, Monika se o tom dozví a uprchne. Kdepak, je to jen na vás. Musím jí zaskočit. Posledně mě zaskočila ona a přišel jsem o spotky s Krtkem. Zaskočila? Jo, polila mě nějakým sajrajtem a mně zmizely šaty. Safra, možná to použila i na stadioně. Proto ti fanoušci Aštara i správce byli nahatí. Či došla až teď? Mě překvapil, pane Pankráci. Opravdu, pověsti o vás v nejmenším nelhali. Teď překvapím já vás. Moji muži získali digitální klíč od bytu Moniky a na dálku odemkli Moničin byt. Navíc víme, že Monika teď není doma. Musíte tam i hned jít a prozkoumat ho. Potřebujeme profíka. Naše země na vás spoléhá, hrdino. Ano, to je nějaký podezřelý. Udělám to. Najednou. Naše země potřebuje hrdiny. Ten Jumbo bude nějaký pofidérní. Dostanu se přímo celý do doupěte té agentky a kdo ví, co tam na mě čeká. Ale jestli to někdo zvládne, tak jedině já. Dobře, hodně štěstí. Jedině ty. Jedině ty. Ale... Tak jsem tady. Musím se rychle dostat k Monice do bytu. Rychle, jedině ty, ale až v dalším díle.
Už takhle to myslím, že bude dlouhý jako blázen. Minule to bylo až moc krátký, teď možná až moc dlouhý, ale myslím, že stěžovat si nebudete. Ta hra má být hodně dlouhá, takže musíme tomu přizpůsobit díly. Tak jo, díky, že jste koukali na tenhle třetí díl, budu se na vás těšit už čtvrtýho, moc mě to baví. Tak se těším, mějte se. Čau.